Když se řekne Roblox, většina lidí si představí barevný svět pro děti, stavění kostek, simulátory a zábavu po škole. Jenže realita pod povrchem je úplně jiná. Roblox totiž skrývá své vlastní podsvětí, místo, kde neplatí žádná pravidla a kde se pohybují velmi nebezpečné skupiny, hackři a lidé, kteří se baví kyberšikanou. Dneska se podíváme na témata, o kterých se moc nemluví. Rozebereme si LARPing, takzvané Comboys, celou komunitu a extrémní skupinu 764. Pohodlně se usaďte, protože tohle bude jízda. Určitě jste v Robloxu někdy viděli hry zaměřené na armádu, policisty nebo městské gangy. Hráči v nich simulují reálný život a hrají své role. Tomuhle se říká LARPing, neboli Live Action Roleplay. Samo o sobě to není špatný, je to prostě jen hra na hrdiny. Problém ale nastává ve chvíli, kdy někteří hráči ztratí kontrolu s realitou. Z těchto vojenských a gangových komunit se totiž sformovala takzvaná COM, což je zkrátka pro slovíčko community. A lidem uvnitř celé subkultury se říká Comboys. Tihle Comboys už ale nehrají hry pro zábavu. Jejich jediným cílem je získat respekt a status. A jak získáte status v internetovém podsvětí? Tím, že jste co nejvíce agresivní a zničíte někoho druhého. Začíná to rychlým vyhrožováním v chatu, pokračuje to schazováním Roblox účtů a v tom nejhorším případě to končí tím, že se vám pokusí zničit reálný život. Jak přesně těhle Comboys fungují v praxi? Mají v rukávu několik nebezpečných zbraní. Tou první je doxing. To znamená, že si o vás zjistí úplně všechny osobní údaje, vaše reálné jméno, vaši adresu, kam chodíte do školy, anebo kontakty na vaše rodiče. Jakmile tyto informace mají, veřejně sdílejí na Discordu a pošlou na vás stovky lidí, kteří vám začnou vyhrožovat taky. Dalším stupněm je pak swatting. Zavolají na vaši adresu zásahovou jednotku, nahlásí vymyšlenou hrozbu a pošlou vám domů ozbrojenou policii. Pro Comboys je to jenom zábava a hra. Pro oběť je to ale absolutní noční můra. Pokud si ale myslíte, že doxingem to končí, jste bohužel na omylu. Z téhle komunity se totiž vyčlenily ještě radikálnější kriminální sítě. Ta nejznámější a nejnebezpečnější z nich nese označení 764. Tady už nejde o loupé dětské naschvály, tady jde o čistý sadismus. Skupina 764 vyhledává na Robloxu a Discordu mladší a zranitelné hráče. Získají si jejich důvěru, tvaří se jako nejlepší kamarádi a jakmile oběť poleví v opatrnosti, vytáhnou z ní citlivé fotky nebo soukromá data. V tu chvíli past sklapne a začne tvrdé vydírání. Nutí tyto mladé lidi k sebepoškozování a k plnění šílených úkolů na kameru. Pokud oběť neuposlechne, vyhrožují zničením rodiny nebo zveřejněním všeho na internetu. O skupinu 764 se dnes už reálně zajímá FBI i mezinárodní policie. Možná se ptáte, jak je možné, že to Roblox prostě nezastaví. Odpověď je jednoduchá. Je to moc velké. Toxická komunita se totiž neorganizuje přímo ve hře. Využívají Discord, Telegram a šifrovaný slang. Když Roblox zabanuje jeden účet, útočník si za minutu vytvoří nový. Automatické filtry Roblox kódy těchto skupin často ani nepoznají a útočníci jsou bohužel vždycky o krok napřed před moderátory. Toto video ale nedělám proto, abych vás jen děsil. Dělám ho proto, abyste byli na internetu v bezpečí. Držte se proto těchto 3 základních pravidel. Za prvé, nikdy nepište cizím lidem na internetu svoje jméno, adresu ani školu. Za druhé, pokud vás někdo začne vydírat, neodpovídejte. Zablokujte ho a okamžitě to řekněte rodičům. A za třetí, neusilujte o status v komunitách, které si hrají na drsné gangy. Nestojí to za to. A jinak, jak se tady proti všem těmhle technikám, doxingu a Comboys účinně bránit? Pokud se staneš terčem výhružek nebo doxingu, nejdůležitější pravidlo zní: nepřistupuj na jejich hru a okamžitě přeruš kontakt. Lidi z komunity žijí z tvé reakce, strachu a paniky. Jakmile vidí, že se bojíš a odpovídáš, budou tlačit ještě víc. Zablokuj se na Robloxu, Discordu i všech sociálních sítí. Druhý krok je důkazy zdokumentovat. Udělej si snímky obrazovky, screenshoty, všech zpráv, profilů, ID účtů a výhružek. Nic nemazat. Tyto důkazy budeš potřebovat. Třetí věc je absolutní prevence údajů. Projeď si své profily a zkontroluj, co o sobě veřejně sdílíš. Používáš na Discordu nebo na Robloxu stejnou přezdívku jako na Instagramu nebo TikToku? Je to chyba. Podle jedné přezdívky tebe i tvoje kamarády dokážou dohledat během pár minut. Použij dvoufázové ověření. Na všech účtech a nikomu ani těm nejlepším online kamarádům neposílej své reálné fotky, telefonní číslo ani adresu. A to nejdůležitější na závěr. Pokud už situace přeroste přes hlavu, vyhrožují ti zveřejněním fotek nebo swattingem, nestyď se a řekni to dospělému. Rodičům, učiteli nebo přímo policii České republiky. Pamatuj si, že v tom nejsi sám a ty nejsi ten, kdo udělal chybu. Chyba je na straně útočníka. Pokud je ti pod 18 a nemáš se komu svěřit, můžeš zdarma a anonymně kontaktovat například linku bezpečí. Jinak dejte mi v komentářích vědět, jestli jste o komunitě už slyšeli. Děkuji jinak moc za sledování, nezapomeňte hodit like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.